Tam tempo v kozí 230. Šílenost. Tak trenére, máte za sebou několik tréninků, jak jsi zatím spokojený s tím, jak se to vyvíjí? Tak my s Honzou Boláčkem zatím jsme maximálně spokojeni s tím, jak kluci přišli, v jaký formě přišli, v jaký kondici, to jsme ani nečekali, že opravdu tam není nikdo, kdo by nějakým způsobem ztrácel. Všichni jsou perfektně připravení a od toho se odvíjí ty tréninky, které mají svou dynamiku, mají tam ten svůj zátah a zatím si myslím, že to vypadá velmi dobře. Jak se těšíš na první druholigovou sezónu v Kalupech po 23 letech z pohledu trenéra? Tak těšíme se s Honzou hodně. Ten tým začíná vypadat dobře, kluci fakt šlapou, jak jsem říkal. A my pro ty lidi tady uděláme maximum, aby se chodili bavit do hlediště a aby i my jsme se bavili tím hokejem, aby to všechny bavilo a aby v tom nebyl stres. A byl to takhle trénujeme, jak trénujeme. Takže se těšíme hodně moc a cítíme velkou zodpovědnost po 23 letech určitě. Tak Martin, máte za sebou několik tréninků. Jak zatím hodnotíš vývoj letní přípravy? Tak mně se to jeví, že to má docela slušný tempo. Let je hrozný, klasika na letě. ale jinak dobrý, asi to užívám. Cítím z toho týmu pracovitost a je to zábava. Parta je super, takže všechno jak máme. Těžce, hodně bruslivý. Asi jsme nečekali, že to bude takhle bruslivý, my kluci to jsme přišli zatím na pochvíli, jsme se o tom tak určitě ne. Ale myslím, že je to potřeba a najednou jsem za to rád, tak aspoň budeme na bruslivý do sezóny. V tomhle tom metru náročný, velice náročný. Čekal jsem, že se aspoň tady trošku skladím a je to naopak. Docela ty tréninky jsou intenzivní, takže na druhou stranu je to dobře a v tom vedru nic příjemného. Ok, ty to máš z pohledu brankáře všechno jako na dlani. Jak se ti ten tým tady jeví? Co se tady skládá? Tak většinou kluků moc neznám, ale když jsme na ledě, ty kluci chtějí bojujou. Dá do toho tréninku všechno, tak uvidíme, jestli to tak bude v zápase. Já věřím, že když si ten tým sedne, tak máme letos dost daleko, myslím. Jste tady vlastně tři brankáři v týmu, jak jste si sedli dohromady? Tak kluci jsou mladí, tam jako já jim jediný, co jim už dá, tak jsou nějaké zkušenosti, ale zatím v pohodě, zatím jsem spokojený, takže super. Tým se mi jeví hodně dobře, jelikož s panem Hamblem jsme už od začátku nějak jako řešili, nebo nám říkal, koho by chtěl podepsat nebo nechtěl, tak jsme to tak jako tušili. A myslím si, že to bude silný tým a těším se, až se hraje.
No, tak zatím je to poměrně krátký, teď jsme měli vlastně nějaký čtvrtý oficiální trénink, ale musím říct, že je znát, že přišli noví kluci, který mají nějakou kvalitu, jsou hokejový a trošku i nás tady ty kluky, co jsme tady přišli z kraje, tak nás to trošku nutí hýbat nohama, což je samozřejmě jedině dobře, takže myslím si, že to má docela zajímavou úroveň. Co pro tebe dneska první trénink, jak to hodnotíš? Těžký, hodně těžký. Vedro, je to fakt rychlý, puk odskakuje. Je těžký, aby si porozuměli myšlenky s rukama a ještě do toho, když se má bruslit. Za mě mi to hodně nechutnalo a doufám, že to bude den o den lepší, protože takhle by to nešlo. Moc možností na trénování v Kvíte bude, že hned pátek se hraje první přípravný zápas. Jak se na to těšíš? No, tady ty první přáteláky, ty jsou hodně těžký, jako každý se chce ukázat, hodně se bruslí. Není to úplně chemicky správně na tom ledě, ani takticky, je to spíš takovej hurá hokej. Já tohle úplně nemusím, kort proti Řicutu, hodně takových šermířů. Nevím, jestli se nám šroubuju, je možná muříčku na to první přátelství. Po druhé době zase do zápasu. Bude asi lehká nervozitka, ale těším se, až to vypukne. Tady to trénování umorný, to taky je dobrý, když se to provolme takhle aspoň těma přípravnýma zápasama, takže těším se hodně. No já se těším extrémně, že přistutek je brácha, takže bude sranda, určitě se o tom doma bavíme a těším se na to. No a těším se moc, tak ta pauza byla dlouhá a uvidím teda, jakou to hned nemyslím se stavu, takže jestli se nejdu, nebo jak to vymyslej, zbohy sem, ale samozřejmě těším se moc, už je to dlouhý ta pauza. A jak ty by si nalakal diváky na novou sezónu druholigovou? No tak, jak jsem říkal, když jsem to viděl tady ty tréninky, těch pár prvních tréninků, jaká je atmosféra tady, tak určitě si myslím, že se vyplatí tomu dát šanci, přijít se podívat, přijít zafandit a do té sezóny to bude potřeba a doufám, že fanoušci budou dělat takovou skvělou atmosféru jako minulou sezónu. Moc se na to těším. Já doufám, že přijdou a uvidějí hokej, který se bude líbit a kvůli kterýmu by chtěli chodit na další zápasy a máme to ve svých rukou. Takže já doufám, že přijdete a my vám ukážeme, co umíme. My tady budeme hrát lidi krásný hokej, budeme se tím bavit a pojďte se na to podívat a bavit se tím taky. To je jediný klíč, jak si to vybírá hezky. Už samo o sobě po 23 letech dal velký lákadlo tady v Chalupech, ale my můžeme říct jenom, že budeme perfektně připravený fyzicky a že vždycky každý zápas, i když se třeba nebude dařit, tak tam necháme maximum.